good? All right. All right. Well, thanks for having me back. I wasn't invited back the last 2 years, so some reason you invited me back this year. Takže vítejme zpátky, byly to 2 roky a jsem rád, že jste mě pozvali sem opět na toto místo. It's good to be back at English camp. A jsem rád, že jsme tady zpátky na anglickém táboře. Last night we began to look at some questions we're going to consider this week. A tak minulý večer jsme slyšeli několik otázek, které nás povedou tím dnešním týdnem, nebo celým týdnem. As Mike said, 2 of these questions are, where did we come from and who are we? A Mike vlastně i 2 z nich zopakoval, a to, odkud pocházíme a kým vlastně jako lidstvo jsme. Each of us has a personal story and a personal identity. Protože každý z nás má svůj osobní příběh a osobní identitu. Each of us has a hometown and a background that Každý z nás má nějaký svůj domov, nějaké řekněme, pozadí za sebou, when combined with a lot of other factors, makes us who we are. které v kombinaci s dalšími faktory říkají, kým jsme. But as humans, we also have a common history, Ale jako lidé, jako lidstvo, tak máme i určitou jakoby společnou historii and a common identity. a společnou identitu. Genesis 1:26 tells us that we have all been created in the image of God. Protože Genesis 1:26 nám říká, že jsme byli všichni stvořeni k božímu obrazu. Look around at one another. Když se podívejte jeden na druhého. Really, look around at one another. Podívejte se. Rozhlédněte se okolo jeden na druhého. Even though we are different from one another, I když jsme rozdílní, jsou mezi námi rozdíly, we are all more similar or similar in more ways than we are different. tak stále jsme ve více směrech si podobní než rozdílní. And the one way we are most similar A jeden ten způsob, nebo jedna věc, ve které jsme si nejvíce podobní, is that we were all created in God's image. je právě to, že jsme byli stvořeni k obrazu božímu. Each and every one of us. Každý jediný z nás. Most people do not accept this. Mnoho lidí tohle nebere, nevěří tomu. Most people do not want to be similar to others. Mnozí lidé ani nechtějí být podobní jiným lidem. Most people want to be unique. Mnoho lidí chce být nějakými unikáty. We think we are unique and we can form our own unique identity. A my si myslíme, že jsme unikátní a že můžeme sformovat svoji, řekněme, unikátní identitu. And some people take this so far as to form their own identity, A někteří to vedou až do tak daleka, not only about themselves, že nejsou, nebo že nehledí jenom na sebe, but about the much larger ideas of life. ale hledí na, řekněme, širší náhled na život. Before we get to a few of those ideas, let me tell you a little bit about my own identity. A než se dostaneme k těm, řekněme, obecnějším pohledům na tu věc, tak mi dovolte, abych řekl něco trošku o mé identitě. I was born to a family of farmers and coal miners. Narodil jsem se do rodiny farmářů a horníků, kteří těžili uhlí. My father's side of the family is all Slovak immigrants to the United States. Rodina ze strany mého otce jsou imigranté ze Slovenska. They came to the US for a better life. Oni přišli do Spojených států za lepším životem. One of my great-grandfathers was a coal miner and the other was a dairy farmer. A jeden z mých pradědů byl horníkem a druhý byl právě farmářem. My grandfather was a coal miner Můj dědeček byl horníkem and my father was a dairy farmer. a naopak můj otec byl farmářem. I have 3 brothers, Mám 3 bratry and from my family history, being a coal miner or a dairy farmer seemed to be in the future for all of us. a z hlediska té rodinné historie, tak být buď horníkem, anebo farmářem, který produkuje mléko, bylo úplně jasným směřováním pro tu rodinu. While my brothers all ended up in industries related to mining or farming, A tak i moji bratři skončili v nějakém průmyslu nebo nějakém výrobním odvětví, které je napojené na tyhle obory. for some reason I did not. Z určitých důvodů já ne. I guess you could say I was a rebel in my family. A
Můžete si i říci, že jsem byl určitým rebelem v mé rodině. I did well in school, and even though I was the first to do so, I decided to go to college. A mně se docela dařilo na škole, měl jsem dobré výsledky a rozhodl jsem se, že... I'm sorry, you decided to go or not? To go to college. A tak jsem se rozhodl, že půjdu na univerzitu. I studied chemistry in college. Na univerzitě jsem studoval chemii. And since no one told me to stop, I'm sorry, who said? No one told me to stop. Ale nikdo mi neříkal, abych to zastavil, abych přestal. I ended up going to graduate school to pursue a PhD in chemistry. A tak jsem prostě pokračoval a šel jsem dále a usiloval jsem o doktorát v chemii. When choosing a project to work on, a když jsme pracovali na nějakém projektu, I decided to work with a cosmochemist, tak jsem spolupracoval s nějakými, řekněme, chemiky, kteří se zabývají současně nějakými kosmickými vědami, who was looking at ways to study the formation and history of the solar system kteří studovali formování a historii solárního systému. From a chemical basis. Tedy sluneční soustavy, a koukali na to z pohledu právě té chemické podstaty, toho složení. Through these studies, I got to work with scientists from NASA. Já jsem tehdy, když jsem studoval na tom doktorátu, tak jsem spolupracoval i s vědci z NASA, the British Museum of Natural History, s britským národním muzeem historie and the Max Planck Institute for Chemistry in Mainz, Germany. a s institucem Maxe Plancka v Německu. And as a result of this work, A jako výsledek celé té práce I authored several scientific papers bylo výstupem několik vědeckých publikací and earned a PhD in chemistry a současně tím výstupem byl můj doktorát v chemii from Purdue University in the year 2001. v roce 2001 na univerzitě v Purdue. I tell you this not to boast, Neříkám vám to proto, že bych se tady chtěl chlubit, but to give you a little bit about my background ale abyste trošku pochopili právě něco o tom mém pozadí. and to assure you that I have thought a little about the issues that I want to discuss with you. A také možná i proto, že přeci jenom trošku něco vím o těch věcech, které vám chci předložit. Now let's get back to one of those larger issues of life. Ale pojďme nyní zpátky právě k těm, řekněme, velkým náležitostem života. In fact, the largest issue of all, Možná řekněme, těm velkým tématům života a tím největším tématem z nich the entire universe. je celý vesmír. How do we define the universe? Jak vůbec definujeme vesmír? One way to define the universe is everything that is. Jeden způsob, jak definujeme vesmír, je všechno, co existuje. But what is the universe and how did it come to be? Ale jak to, že ten vesmír je takový, jaký je? In the early 20th century, we could start to see beyond our own galaxy. Teprve až ve 20. století jsme dohlédli za hranice naší galaxie. This led scientists to realize that the stars and planets that we see in the night sky Což vedlo vědce tehdy k tomu, že si uvědomili, že ty planety a hvězdy, které vidíme na obloze, are not all that there is. nejsou jen to všechno, není to jediné, co vidíme. The farther we look, the more we see. Protože čím dále vidíme, tím více toho vidíme. And we can not only see other galaxies, A my nemůžeme vidět jenom ty galaxie, we can see that they are moving. ale my také vidíme, že jsou v pohybu. And this led to various theories about how the universe formed. A to vedlo k mnoha teoriím, jak vesmír vznikl. The most scientifically acceptable is called the Big Bang. A ta, jak jistě pamatujete, nebo víte, ta nejvíce přijímaná teorie je nazývaná teorií velkého třesku. A theory that the universe started from an infinitesimally small A ta teorie říká, že vesmír začal z nekonečně malé hmoty, and dense, nekonečně husté, s vysokou hustotou, měrnou hmotností singularity, a singularitou, a very long time ago, dávno zpátky, and has been expanding ever since. a od té doby vlastně jenom zvětšuje svůj rozměr, expanduje. The scientists who proposed this theory were true rebels. Vědci, kteří přišli s touhle teorií, to byli skuteční rebelové. They came up with a theory that ran counter to the prevailing views of the universe in the early 1900s.
Oni přišli s tou teorií na začátku 20. století a byla tahle teorie úplně proti všem tehdejším představám. And while this is not a science lecture, A toto samozřejmě není, řekněme, lekcí na nějaké vědecké téma, it is important to consider a few of these aspects ale je dobré trošku vidět ty aspekty, které jsou s tím spojené. of the Big Bang Tedy to, co je třeba spojené s tou teorií velkého třesku. that led it to being so controversial for scientists at the time. Protože tehdy tahle teorie byla tak kontroverzní mezi vědci, The most important were the following. ale to nejdůležitější bylo to následující. First, the Big Bang theory means that the universe had a beginning. Protože ta teorie vlastně říkala, že vesmír měl počátek. This was very controversial at the time. Tehdy to bylo velmi kontroverzní, Almost all scientists at the time believed that the universe was eternal. protože naprostá většina vědců tehdy věřila, že vesmír prostě nemá počátek, že je věčný. Or infinitesimally old. A nebo že prostě má nekonečné trvání. Second, the Big Bang states that everything came out of nothing. Za druhé, ta teorie velkého třesku vlastně říká, že všechno vzniklo vlastně z ničeho. Or almost nothing. Tedy skoro z ničeho. The prevailing picture of this is a singularity. To vyjádření toho je právě ta jednotná singularita, A primordial atom ten, řekněme, praatom, řekněme tak, of exceptionally high temperature, ve spojení s vysokou teplotou, high density, vysokou hustotou and small volume. a velmi malým objemem, So basically all the matter and energy in the entire universe tedy je zjednodušeně řečeno, veškerá hmota a veškerá energie, která je ve vesmíru, in an area smaller than the head of a pin. naakumulovaná, nahuštěná do objemu menšího, než je hlavička špendlíku. This was incredible to believe. To bylo úplně šílené tomu uvěřit tehdy. Everything that we can see came out of the singularity at the beginning of time. Protože ta teorie říká, že tohleto všechno právě pochází, to, co vidíme kolem sebe, pochází právě z toho počátku, který takhle byl popsán. This was controversial for both religious and non-religious people at the time. Ta teorie tehdy byla kontroverzní jak pro věřící, tak pro nevěřící v té době. And continues to be to this day. A ve své podstatě je kontroverzní dodnes. But this is most controversial for atheists. Ale je daleko kontroverznější pro ateisty. While some Christians did not accept the concept of the Big Bang, Ačkoliv křesťané nepřijali nikdy tu teorii velkého třesku, atheists absolutely hated it. tak tehdy ateisté ji nenáviděli. The implication is that if the universe had a beginning, Protože ta aplikace byla, že pokud vesmír má počátek, a point of creation, nějaký bod stvoření, then who or what created it? tak jasnou z toho vyplývající otázkou je, kdo to teda vytvořil. There had to be something or someone Že tam musí být někdo nebo něco before this to start it. před tím, aby to všechno odstartovalo. This has led to many counter theories over the succeeding decades. A v následujících desetiletích po publikování téhleté teorie to vyvolalo reakci v mnoha protiteoriích, And many proposed revisions to the Big Bang. a které oponovaly právě té představě toho velkého třesku. But for the most part, Ale po většině it is still the most widely accepted theory for how our universe came to be. je stále toto asi nejvíce přijímanou teorií, jak tento vesmír vznikl. One example of someone who questioned the implications of the Big Bang Jeden příklad toho, jaké implikace nebo jaké otázky vyvolává ta teorie velkého třesku, is the late cosmologist Stephen Hawking, je pozdní, řekněme, kosmolog Stephen Hawking, who said, so long as the universe had a beginning, we could suppose it had a creator. But if the universe is really completely self-contained, having no boundary or edge, it would have neither beginning nor end. It would simply be. What place then for a creator? tak jeho výrok, já se ho zkusím přeložit, je, že pokud vesmír má počátek, tak můžeme očekávat, že měl také stvořitele. Ale pokud vesmír je skutečně, řekněme, sebedostatečný nebo sebe nějakým způsobem
dostatečný a nemá žádné ohraničení, ani žádné hranice, tak není v něm místo ani pro počátek, ani pro konec a prostě existuje. A pak v něm není, nebo otázkou, a je v něm tedy potom místo pro stvořitele? Autor. So Hawking was trying to come up with something Takže Hawking byl, respektive se chtěl přijít s něčím, anything čímkoliv, to eliminate this need for a beginning. s čímkoliv, co by eliminovalo tu nezbytnost počátku. So along with the overall concept of the universe having a starting point, A tak ten koncept vesmíru, který má nějaký počátek, there are properties of the universe that have led to life being possible. I'm sorry. There are properties of the universe that have led to life being possible. The properties allowed for life. Protože jestli tedy vesmír měl počátek, tak kde se vzaly, řekněme, ty podmínky, které vedly ke vzniku života? Že vůbec umožnili, že život existuje. And this is on Earth, and as far as we know, nowhere else in the universe. A to se stalo na Zemi a jak aspoň v tuhle chvíli víme, nikde jinde ve vesmíru. This has led to scientists finding many fine-tuned properties of the universe. A to vedlo vědce k tomu, aby hledali určité, řekněme, naladěné parametry vesmíru. Properties that have only changed by 1%, parametry, které musí být ve velmi úzkém, řekněme, nastavení. Pokud se odchýlí o jenom 1%, would lead to life being impossible. tak vlastně ukazují, že v ten moment život není možný. One of these is the exact balance of matter and energy, Jedním z těch parametrů, který musí být takhle přesně nastaven, aby život mohl existovat, je správná rovnováha mezi hmotou a energií, which allowed the universe to expand to where we are today. která by dovolila tomu, aby vesmír expandoval až do té míry, ve které jej známe dnes. And not collapse in on itself, Ale aby naopak nekolaboval sám o sobě. or become so empty and cold A nebo, jako opačný extrém, neexpandoval tak moc, že by byl vlastně prázdný a chladný. that life would not be possible. Protože ani v jednom z těch opačných případů život by nebyl možný. Getting closer to home, Ale když se vrátíme jako na počátek, když se vrátíme zpátky na Zem, we see that the surface of the earth is also perfect tak vidíme, že i povrch Země je dokonalý and is the only known place in the universe that life exists. a ukazuje, že skutečně není jiné místo ve vesmíru, kde život existuje. This perfectly sized planet Protože tato perfektně velikostí nastavená planeta, orbiting at a perfect distance řekněme tak akorát velká, v té správné vzdálenosti, around a perfectly sized star obíhající kolem hvězdy té správné velikosti, of a perfect age v toho přesně správného věku nebo stáří, and at the perfect location perfektně nebo dokonalé vzdálenosti nebo pozici v určité hvězdě, on a spiral arm of a perfectly aged galaxy, na oběžné dráze, která vlastně ukazuje také naprostou, řekněme, dokonalost, all of this is required for life to occur, protože všechny tyhle jednotlivé parametry jsou nezbytné k tomu, aby na této planetě život byl. but it is still not enough. Ale to stále není vše. We also need other planets in our solar system. My totiž potřebujeme další planety v té naší sluneční soustavě. To keep us from getting bombarded with asteroids. Například proto, aby nás chránili před dopady meteoritů. We need an unusually large and stable moon Pro určité účely potřebuje Země nebývalé velký měsíc, that allows for tides to occur. který vyvolává přílivy na našem povrchu. We need an angled spin Současně potřebujeme odklon té osy rotace, that results in days and seasons, který má za důsledek to, že máme roční období na Zemi. and the planet not getting too hot or too cold. A tudíž Země není ani příliš chladná, ani příliš horká. And a resulting magnetic field A současně z toho vyplývá magnetické pole,
that protects us from deadly cosmic rays. které chrání Zemi a život na ní před smrtonosným elektromagnetickým zářením z vesmíru. But even this is not enough. Ale to stále není dost. We also need water, Potřebujeme vodu. and water in liquid form. Vodu v kapalné formě. The only place we are certain this exists is on abundance is on earth. A ta jediná správná forma je zde na Zemi. And we also need an atmosphere Ale také my potřebujeme přeci atmosféru. with the right amount and pressure of essential gases, Se správným složením a správným tlakem. such as oxygen and nitrogen. Složením, které obsahuje kyslík, dusík. Oh, and we also need carbon Ale potřebujeme i nějaké sloučeniny uhlíku. and essential metals like iron. A další kovy. Again, on Earth is the only place that these are all found in amounts that allow for life to exist. A opět, Země je jediným místem v celém vesmíru, které vyhovuje všem těm parametrům a proto život na ní může existovat. I know that's a lot. Vím, že toho je hodně. So considering all these factors, Tak když zvážíme všechny tyhle faktory, most people would at least consider the possibility tak většina lidí by alespoň připustila, that there has to be something outside of our universe že musí být něco vně našeho vesmíru, that both created our universe které stvořilo jak vesmír, and gave it the properties and conditions for life to be possible. tak stejně dalo naší Zemi ty správné parametry a naší sluneční soustavě, aby na Zemi mohl existovat život. Well, what is this something? A teď ale co je to něco? What could be so all-powerful and creative Co může být tak mocné, všemocné a tvořivé to not only make the universe, k tomu, aby nejenom dalo vzniknout vesmíru, but to make life as well? ale dalo vzniknout podmínkám k životu a životu samotnému. Aliens. Mimozemšťané. Yes. Some Ano. people think that our universe and life in it were created by aliens. A někteří lidé skutečně jsou přesvědčení o tom, že náš vesmír, planetu a život tady na Zemi vytvořili tito krásní zelení mužičkové. And this includes some well-regarded scientists. A pozor, včetně respektovaných vědců. And to others, Ale jiní zase, these aliens made a computer simulation. I'm sorry, what's computer simulation? Computer simulation. Aliens made... Yeah. Aliens made that. Oh, aliens made it. Yes, aliens made that. Okay. Jiní si zase myslí, že ti mimozemšťani vytvořili vlastně jako počítačovou simulaci. And we are just bystanders in this simulation A my jsme takové vedlejší produkty té simulace. as it runs its course. Jako, řekněme, důsledek té síly nebo té energie v tím spojené. But the problem with this theory Ale problém s touto teorií is how or what created the aliens. je minimálně v tom, kdo teda stvořil ty mimozemšťany. Even if they were created by other aliens, I kdybychom připustili, že byli stvořeni zase jinými mimozemšťany, there had to be some root cause tak musí být nějaká příčina a důsledek, or other creator of these original aliens. a tedy nějaký další stvořitel těch prapůvodních mimozemšťanů. And because of that, A tak díky tomu, the alien design theory is not accepted tak ta teorie toho mimozemského vzniku, tak prostě není tato teorie přijímaná. by any self-respecting scientist. Tak není přijímaná v podstatě nějakými, jako řekněme, více respektovanými vědci. So we need to look for another answer. Tak musíme hledat tedy jinou odpověď. At this point, I think you know where I'm going. A já věřím, že vy víte, kam směřuji. It is an idea that has enthralled millions of people A je to idea, myšlenka, kterou poznalo miliony lidí, and caused them to willfully give large sums of money myšlenka, která vedla ty miliony lidí, aby utratili mnoho peněz, to those who have pushed this idea into the mainstream around the world. aby tlačili tu ideu jakožto primární, hlavní v tomto světě. Yes, the multiverse. Who? The multiverse.
Možná znáte víc než já. In the last few months, V posledních několika měsících Doctor Strange and the Multiverse of Madness určitý doktor divný, ne, doktor Strange v šílenství multiverzu. I assume you haven't seen it. No. No, okay. Has made almost $1 billion at the box office. No, to už je zajímavější. Měli obrat asi miliardu dolarů v kině, asi na vstupenkách. 25 billion crowns. Jo. Yeah. Řekněme 22, 23 miliard korun. As part of the Marvel movie series. A je to součást nějaké takové té komiksové série Marvel. It is one of the highest grossing movies of all time. A je to jedno z nejhorších. No, I'm sorry. The worst or? Highest. No, highest. Jako jedno asi nejvíce vydělávajících filmů všech dob. People are enthralled by this concept of the multiverse. Takže mnoho lidí, řekněme, naskočilo na ten koncept multiverzu. Nevím, jak to přeložit. And what it means for them. And what it may mean for them. A je to, řekněme, tou odpovědí pro ně. But what is the multiverse? Ale co to teda, konečně se dozvíme, co to teda ten multivers je? So the thinking is that the universe that we see is not the entire universe. A ten trik je v tom, že ten vesmír, který vidíme, není kompletním vesmírem. One application is that given the age and expansion of our universe, ale je, řekněme, expanzí toho našeho vesmíru. And the speed of light. I'm sorry, what is the speed of light? Sure, but what is the connection? That we cannot see how far light would travel. So the age of the universe, the speed of light, we can't see to the edge of the universe. Takže když si představíme rychlost světla, tedy jako nějaké měřítko stáří vesmíru, aspoň teda se to používá k tomu, z hlediska teda šíření světla, expanze a podobně. So we can only see light that has traveled so far. Tak my vidíme, že vlastně dokážeme naměřit, že světlo dosáhlo jenom určité vzdálenosti. So there may be something out there that we can't see through our telescopes. Aha, a v téhleté teorii je předpoklad, že my vlastně jakoby nevidíme za tu hranu, kam to světlo dolétlo. And this may be true. Což je pravda. But it's not really applicable to this argument. Ale úplně to nepomáhá tomu argumentu toho multiverza. Since this would still be part of our universe. Takže ten předpoklad je právě, že tedy ten náš vesmír je jakoby součástí něčeho většího, co nevidíme, protože tam nedosáhlo světlo. Jak jsem to pochopil. The really interesting multiverse theory a to, co je skutečně zajímavé na té multiverse teorii, is that when our universe formed, je, že když náš vesmír se formoval, there may have been many bubble universes. Tak v té době existovalo mnoho, řekněme, takových bublinových vesmírů. Forming with each of these having different physical constants. A v té stejné době oni se formovali a měli, řekněme, stejnou fyzikální podstatu. And if there are billions of these universes, a když takhle máme miliardy těchto vesmírů, then our universe may not be so special after all. Tak náš vesmír v tu chvíli není vlastně nijak výjimečný a zvláštní. We just got really, really lucky. A my vlastně jsme se jenom tak jako stali určitými šťastlivci. Being in the only universe, že jsme součástí jediného vesmíru, that had the right conditions, ale takhle, abych to přeložil, ale ve skutečnosti my jsme se stali šťastlivci v tom smyslu, že jsme se stali součástí vesmíru, který má ty správné parametry for life to form. K tomu, aby život skutečně existoval. Okay. And one other multiverse theory, další, co ta multiverzová teorie říká, is that there are what are called quantum worlds. Že jsou Quantum worlds. Že jsou něco jako kvantové světy. In this theory, tak v téhle teorii anything that can happen does happen.
V téhleté teorii cokoliv se může stát, tak se stane. but in another universe. Ale třeba v jiném vesmíru. For example, in this universe, Například v tomhle vesmíru I am here speaking to you right now. já k vám nyní hovořím, In another universe, ale v jiném vesmíru I died a few minutes ago due to a lightning strike. jsem zemřel pár minut zpátky díky zásahu bleskem. In another, Ale zase v jiném vesmíru I was never born and somebody else is here talking with you right now. jsem se vůbec nenarodil a někdo jiný tady místo mě k vám hovoří. And there are endless universes, A universes protože takhle existuje nespočet vesmírů, based upon these endless possibilities. tak vlastně existuje nespočet, nekonečně dále se říci, těch možností, těch variant, co se mohlo stát. So while I call the multiverse ideas theories, A tak když to, co tedy nazývá ta multiverse teorie, they are anything but scientific theories. tak ji můžeme shrnout tím, že to je všechno možné, jenom ne vědecká teorie. For a theory to be a scientific theory, Pro teorii, aby se dala uznat jako vědecká teorie, it must be falsifiable, shown to be false, able to be shown to be false. tak musí být možnost ji zneprůkaznit, to znamená prokázat, že není pravdivá. Which means there need to be experiments To znamená, že musíme být schopni provést experimenty, that could show it not to be true, které mohou dokázat, že není pravdivou. Ta teorie. for it to be scientific. Abychom tu teorii mohli vzít jako vědeckou teorii. And a scientific theory A tak tedy v každé vědecké teorii must also make predictions that agree with observations. tak musí platit, že hypotéza je potvrzená nějakým pozorováním. Since we cannot observe other universes, A protože my jiné vesmíry nepozorujeme, then their existence tak jejich existence or lack of existence anebo neexistence is untestable. je vlastně neověřitelná. And the entire concept of the multiverse A tak ten celý koncept toho multiverza is beyond the scope of science. je vlastně za možnostmi vědy. Mimo možnosti vědy. But this does not prevent scientists Ale to nebrání některým vědcům and others from postulating about it. a jiným k tomu, aby přesto o těchto myšlenkách psali nebo přemýšleli. As if it were a scientific theory. A brali je, jako by to vědecké teorie byly. So where does this leave us? Tak, I'm sorry. Where does this leave us? Takže kde nás tohleto zanechává? We live in a universe that was obviously created. Tak, žijeme ve vesmíru, který zcela zřetelně byl stvořen. And was created with special properties Byl stvořen s velmi specifickými unikátními vlastnostmi, to allow for life to happen. aby mohl vzniknout život. The odds are so infinitesimally small Protože ta šance, náhodná šance, je nekonečně malá, that all of these properties could have aligned by random chance, že nemohou ty správné parametry vzniknout náhodnou šancí. as to be impossible. Je to prostě nemožné. All we need to do is look around to determine that this is an amazing universe. Jediné, co musíme udělat, je dívat se okolo a vidět, jak úžasný vesmír to je. That we live in. Sorry. Universe that we live in. Tedy ten vesmír, ve kterém žijeme. It is a special place Je to zvláštní, mimořádné místo and a place that we should be happy living in. a je to místo, ve kterém bychom vlastně měli žít rádi. Měli bychom být rádi, že v něm žijeme. But most people are not happy. Ale většina lidí není šťastná, nemá radost. We know this from our own experience, Známe to z vlastní zkušenosti and we are told this by others. a i z toho, co nám říkají druzí lidé. We're also told by many individuals that we can be happy A také nám jiní říkají, že můžeme být šťastní, if we only follow their theory for personal happiness. když následujeme jejich teorii osobního štěstí. Some people are fixated on this idea A někteří lidé jsou na tyto nápady tak fixováni, of finding personal happiness in any way possible. že se snaží najít osobní naplnění nebo osobní radost v čemkoliv, co je možné. In Doctor Strange in the Multiverse of Madness,
tak ten doktor Strange, v tom filmu, Wanda Maximoff, it's another character. Wanda Maximoff says, if you knew there was a universe where you would be happy, wouldn't you want to go there? Tak ta dívka napravo, tak tam říká, že tomu druhému, že kdyby si věděl, kde je vesmír, kde by si byl šťastný, nechtěl bys tam jít? Yes, we want to be happy. Ano, my chceme být šťastní. We want to live in a reality that justifies what we think will make us happy. My chceme, řekněme, žít v podmínkách, které, řekněme, stvrzují to, nebo umožňují nám být šťastnými. If our current reality is not that place, a pokud to, co žijeme, tam, kde žijeme, není to místo, then why not create one that we think will make us happy? Tak proč bychom si nestvořili něco jiného, co by nás tedy učinilo šťastný? This is pure fantasy. Ale to je čistá fantazie. How does invoking the unexplainable, jak můžeme přistoupit na něco nevysvětlitelného, help to excuse us k tomu, abychom si nalezli výmluvy from the personally unpalpable or distasteful, from the personally distasteful, but only scientifically supported view of reality? Z něčeho, co je, řekněme, pro nás možná osobně zajímavé, ale vlastně nedokazatelné. Does rebelling against science excuse us from the reality that we live in? Je rebelie proti vědě výmluvou k tomu, řekněme, k tomu přijmout, v jakých podmínkách žijeme? Otázka. I don't think so. Nemyslím si to. Finally, in the book of Romans, the writer says, nakonec v listu Římanům autor píše toto. For what can be known about God is plain to them, because God has shown it to them. For his invisible attributes, namely his eternal power and divine nature, have been clearly perceived ever since the creation of the world in the things that have been made. So they are without excuse. Protože to, co lze o Bohu poznat, je jim zřejmé, Bůh jim to zjevil. Jeho věčnou moc a božství, ačkoliv jsou neviditelné, lze totiž od stvoření světa jasně vidět, když lidé přemýšlejí o jeho díle, takže jsou bez výmluvy. Also in the book of Psalms we read, ale také v knize Žalmů čteme, the heavens declare the glory of God, and the sky above proclaims his handiwork. Day to day pours out speech, and night to night reveals knowledge. Tak jsem trošku pozadu. V Žalmu 19 čteme, že nebesa vypravují o boží slávě, obloha vypovídá o díle jeho rukou. Den dni vylévá řeč, noc noci sděluje poznání. Everyone is the same. Je to stejné. We all know that there is a creation, then there is a creator. Každý z nás ví, že existuje stvořitel. And every religion is the same. Každé náboženství je stejné. We're all trying to find a way to appease that creator. Protože každé z nich se snaží nějakým způsobem usmířit tohoto stvořitele. We know that our unhappiness is a result of our separation from our creator. A my víme, že to, že nepociťujeme štěstí, je důsledkem oddělení od našeho stvořitele. And as a result, we have two choices. A tudíž jako výsledek máme dvě možnosti. We can rebel and pretend that we can create our own reality. A to ty, že zaprvé můžeme rebelovat a myslet si, že můžeme stvořit naši vlastní skutečnost, naši vlastní realitu, náš vlastní vesmír. Or we can resign ourselves to the fact that this is the only universe. A nebo prostě rezignujeme na ten fakt, nebo přijmeme ten fakt, že toto je jenom jeden jediný vesmír. And in this universe we can find happiness. A že v tomhle vesmíru můžeme najít radost. But only through the one who created us. Ale jen skrze toho, kdo nás stvořil. Which will you choose? Co si zvolíte vy? Thank you. Děkuji.